Takže, ahoj lidi, já jsem Jirka a vítejte u dalšího videa, no prvního videa z mého Minecraftu, protože já jsem tam měl totiž, mám teďka novou verzi, protože prostě mě pořád padá na ten svět Minecraft, takže jdeme na to. Jsem tady vytvořil nějaký svět za tím základní a jsem tady společně. A pděl, jde sám. No, za ruku se možná některý. Vidíte. Je to vidět, já se ještě kouknu do kamerky. Jo, jde to vidět. Omlouvám si, že to má nějak, jakože trošku křivý, ale to nic. Tady vzít tu truhlu. To je nějaký dobrý krumpáč ze začátku. Nějaký dřevo tady. Tak, nicméně se zapnu zvuky u Minecraftu. A kam to jdu? Zapneme si zvuky. Mně se na to Minecraft unese. Hodnej vlh. A nějaká vlna. Ze začátku bude. A koně, tak to se taky bude ze začátku hodit. Ale pejsku. To bys tak hodil. Děkuju. Jedna jediná ovce. Kde je? Ovce? Kde vězíš? Víš, já už mám hlad. Slabička. Tak si dneska můžeme dát nějakou menší slabičku, jinak v noci se plánuju zakopat někam pod zem. Když je včera nic na jedno, jedno, jedno. No. Nicméně se tady jdeme zabít ty koně. Ne, nejsem duchem, no, jsem na ostrovku. Což je? No, my máme tady jen pár stanečků a máme tady i nějaký maso. No. Uděláme si crafting. Uděláme si nějakou lodičku. Jo, 2 minuty. No, 3 spíš, jo, 3 minutky. To je dobrý. No, uděláme si lodičku. Nádherně. Superová lodička, vezmeme tady ty sugarcany, nějaký kytičky si tady s sebou vezmeme na cestu. Tak, jedno, stačí. No, tady mám tu lodičku. Mám to a jedeme! Jinak už mám nový Minecraft na VSD. Takže můžete být rovnou rádi, že to nemám normálně na šipky, protože nevím, proč to mám na šipky. Já už jsem se zvykl na VSD. Ostrůvek, ostrůvek. No to bude. Bude to buď ostrůvek nebo normálně zem. Takže já vidím, jak se to bude nádherně hezky regeneruje do kopce. Třeba tamhle můžete vidět. Tak omlouvám se, že moje ruka moc není vidět. Tady mám jenom jeden prázdný invent. Takže vidíte vlastně to, co je inventář. Kam to jedu? A tak tady něco bude. Jsem si 100% jistý. No, já tady něco mě zabrzdím a tak. Brzda se vždycky hodí. Jsme ztraceni. Počkej. Ještě jednou. Je, kaktus. Cože? Uf.
vou levantar minha cicatriz, se eu tomar minha kit que Deus arrancou. Nossa, isso é que lá é nem mais que lá ainda não fala, né? Na přemýšlím, jak to bude s Endem a s Nedrem. Tady přemýšlím hodně. A jo. A nemáme tady taky žádný strom, já už bych neměl běhat. Nemám s sebou žádný. Nemá se. Je strávlíčka. Zdraví. A stromy. Stačí mi jenom jeden zaplink. A už to budu moc množit stromy. Hlavně bych ten portál do nejdru zapálit uměl. Já jsem teď měl chtěl zakopat. No. Zatím se zabydlíme tady. Jinak budu točit i na lidi ze School of Dragons, ze školy draků, je to anglická hra. Má já tady má kytičku. Tak. Ale jako je celkem zábavná. V tom prvním díle bych si chtěl vytvořit nějakého dráčka. Ne, počkat, ne, obrátím. V tom prvním díle si vytvoříme panáčka a pak budeme hlasovat o nějaký draky. Dám vám na výběr. Do komentáře mi to schválně můžete napsat. No. Já tady už nemám co dělat, ale můžu si zasadit čubr. Tak. A byl bych moc rád, kdybych v tom prvním díle hnedka... Školní. Hele, pod vodou mě roste šugrky. To je nějaký buk, který by měl doma draky oplavit. A už to nemám ale vůbec žádný jídlo. Já teďka obejdu úplně celou poušť a kouknu se, jestli tady náhodou nenajdeme nějakou epic stavu, protože epic stavba by se hodně hodila a já teďka budu čekat až do noci a budu tady teďka pořád mluvit, dokud mě to nepřestane bavit. Takže, jedu na Minecraftu 1.7.5 a 1.9 natočím, někdy, a určitě budu, tak tady tohle je jakož takový mezvideo, zapíčky. Co mě koupnete? Vidíte? Nemám zapíčky. Zase ten čít je zase špatný. Ano, mnohé. Taky nevím, že jste špatný. Co jsi měl květinku, ale já chci růžový barvivo. Jsem šťastný. Kolik máme FPSek? A 41. Máme 9 čanků. Ne, 0. Máme 0 čanků. To nic není vidět. No. Dáme si tady nádhernou fotečku, dáme si tady nějaký selfiečko. Tak. A 3, 2, 1. A je to. Pokud se klidně můžete kouknout na všechny nefotky v Minecraftu, když to kliknu na tohle.
určitě vás to bude zajímat. Pojďme hezky od začátku. Úplně první fotka mého úspěšného světa s diamantovým drinkem. Měl jsem ten den 59 FPS, byl jsem na Minecraftu 1.2. Měl jsem tolik čanků. Vidíš, jak malý místo, jo. Tak. SBčka. Pozor, jak nevybuchne, žádské gá, ha. Starý svět. Wow. To už asi hodně starý. Teď tohle. Minecraft 1.9, nový. Vidíte? Minecraft 1.9. Pak tady mám nějaký písk. Blbý okno. Wow. To je pořád všecko z Minecraftu 1.9. Skoro všecko. No. Rychle do postele. Ne. Moje zbraň. Momentíček. Já jdu teďka musím jít ven, takže do příštího dílu. Příštím díle to chci najít hodně. Budu hrát za kamerou, dokud nenajdu nějakou tu menší epic stavbu a čusík.